zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry The Hunter Call of the Wild, všechny milovníky zvířat u speciální epizody ze série The Hunter Call of the Wild, a to z úplného začátku hry, takže jsem se rozhodl udělat pár epizod pro úplné nováčky, pro takový ty lovce, co jsou na první, třetí, páté úrovni, a podívat se na to, co je v té hře důležité, na co si dát pozor, jak to hrát, jak střílet, jak lovit a čím lovit. Ta hra je do začátku celkem dost, řeknu, těžká, a ono potom, když už máš ty perky, dovednosti, máš ty správné zbraně, tak se loví docela dobře a je to fakt jako super. Ale ten začátek je fakt hrozně těžký. No a tak jsem si řekl, že vás jim trochu pomůžu. V popisku pod videem najdete odkaz na nějaké Steam, nějaké návody ke hře na Steamu, na odkaz návodu, popisky, tipy a triky ke hře, a taky tam najdete odkaz na facebookovou skupinu The Hunter Call of the Wild CZSK, kde taky určitě, když nebudete vědět kudy kam, můžete zkusit najít nějaké řešení, můžete se tam pochlubit se svým úlovkem, no a samozřejmě můžete tam najít nějaké přátele do multiplayeru. Takže ještě jednou mrkněte na odkaz Steam návodu na Steamu ke hře, jsou tam dva odkazy na návod a pak je tam jeden odkaz na facebookovou skupinu The Hunter Call of the Wild CZSK. No a my pojďme do hry. Jako první tady máme teda tady toho jelence bělocasýho, a ty mě, holka, teda stojíš jako docela špatně. Kde já mám tu zbraň? Tady. Tak, 5 nábojů. Pojďme se na to podívat. No a nebyla to úplně dobrá střela, ale nedá se nic dělat. Takže první zásadní věc, jak zjistíme, jestli jsme trefili nebo netrefili, mrkneme se na mapu, a vzhledem k tomu, že nám tady vznikl tady ten červený nebo růžový flíšek, tak znamená, že zvíře je mrtvý. Za každý zabitý zvíře, který zabijete, vznikne v tom místě lovecký tlak. Čím víc zvířat na tom místě zabijete, tím větší bude ten lovecký tlak. To znamená, já, aniž bych se teďka díval a dál to zvíře hledal, tak vím, že je mrtvý, protože tady vznikl ten lovecký tlak. Takže pojďme se na to podívat, tady najdeme stopu, šups, no a dostala to dobře, hele, zasažení kritického orgánu, teď ji budeme samozřejmě muset jakoby dostupovat, takže kam pak ona nám utekla, jo, tady už to vidím, a tady je laňka, takže ta se daleko nedostala, bezvadný, mrknu, a tady máme zajíce, ale ti jsou daleko, to nevadí, takže pojďme se podívat na to, co jsme ulovili. No a je to samice, hmotnost 40 kilo, na vzdálenost 38 metrů jsme ustupovali a já jsem mu trefil na 44 metrů, takže skóre za zbraň 36. Hele, dostala to dobře? Ne, že ne. A hnedka to, co je důležitý, určitě za každý zabitý zvíře dostanete nějakou hotovost. Čím lepší to zabití bude, čím hodnotější bude to zvíře, tak tím samozřejmě ta hotovost bude větší. Takže to je jeden ze způsobů, jak budete vydělávat peníze. No a pak samozřejmě za to mimo jiné i dostanete zkušenostní body. Takže pěkných 458 peněz a získáno 79 zkušeností. Takže máme za sebou první úlovek, no a hele, tady je bacha, ty bláho, no tak to asi nedám. No tak to ani náhodou, to jsem se nechal hodně unést. Samozřejmě, a co pak nás tam jako vzadu láká? Nic nevidím, takže my si zajdeme pěkně na tu vyhlídkovou věž, tam si odkryjeme kus mapy a zase si řekneme něco k těm pravidlům hry, k těm zákonitostem, tak jak to tady na Leitnu chodí. Jinak pokud máte hru, tak samozřejmě ve hře jste dostali dvě základní mapy, a sice Leighton Lakes a Hirschfelden. Určitě vám doporučuji začít hrát na té mapě Leighton Lakes, na těch Leightonských jezerech, protože ta mapa je podstatně jednodušší než ten Hirschfelden. Je to
mapa, kde jsou větší otevřený prostory, kde se nemusíte až tolik prodírat nějakýma huštinama, a úplně do začátku opravdu skvělá volba. Takže jednoznačně začněte na Leightonu, můžete jít takhle tak jak zhruba jak já teďka jdu v rámci tohoto tutoriálku a nesnažte se opravdu chodit ten Hirschfelden. Já bych řekl, že to je mapa už pro zkušenější lovce třeba na 10. 15. úrovni, ale do začátku si myslím, že si užijete nádherný lovení tady na Leightonu. Pokud byste případně chtěli vyzkoušet ještě úplně jinou mapu, tak pak bych vám doporučil ještě Silver Ridge Peaks, kde se taky nádherně loví, a řekl bych, že v rámci takového toho domácího lovení je Silver Ridge Peaks jedna z nejlepších map, která existuje. Takže to už nechám na vás, ale já bych se určitě do začátku soustředil tady na tu mapu, což jsou Leightonské jezera. Co pak tady máme? A hele, zajíček, tak pojďme ho vyzkoušet. No a dostal to, super, sice to nebude žádná dobrá odměna, protože jsme nesplnili kontrolu úlovku. Tak kontrola u úlovku je hrozně důležitá věc. Za ty svoje zabitý zvířata jednak dostáváte hotovost, jednak dostáváte nějaké zkušenosti. Hotovost, peníze je na to, abyste si mohli kupovat nový náboj a nový pušky. Zkušenosti jsou potom k tomu, abyste mohli svoji postavu levelovat a dostat na vyšší a vyšší úroveň. Za každou úroveň, kterou ve hře dostanete, kterou ve hře získáte, dostanete jeden dovednostní bod nebo jeden perk ke zbraní. Vždycky se to střídá. Jednou dovednostní bod, jednou perk ke zbraní. Od 36. úrovně už budete dostávat na přeskáčku dovednostní bod nebo perkový bod za každé 3 úrovně a celkem byste na konci na 60. úrovni měli mít 22 dovedností a 22 perkových bodů. Takže od toho jsou samozřejmě tady ty zkušenosti, které za to střílení dostáváte. No a ještě další věc, kterou můžete získat a co vlastně je hodně důležitý, tak je trofej. Trofej může být stříbrná, zlatá, diamantová. Já musím říct, že za svých 400 odehraných hodin, který mám, tak jsem nasískal zhruba nějakých, můžu vám to přesně říct, 1045 stříbrných trofejí, 442 zlatých trofejí a 5 diamantových. To jenom, abyste věděli zhruba, jaká je hodnota těch trofejí. Ano, aby ta trofej byla vždycky maximální, jaká může být, tak musíte splnit kontrolu úlovku. Když už jsme u toho, tak musíte použít vhodnou munici na to zvíře, nesmíte ho střelit víc jak dvakrát, nesmíte poškodit orgány trofeje a musíte zasáhnout aspoň jeden důležitý orgán. Takže to je potřeba si hlídat pro to, abyste získali tu maximální trofej. Každopádně u tady tohoto samce jednička bychom dostali získali stříbrnou trofej, ale protože já jsem porušil tady tu kontrolu úlovku a použil jsem nevhodnou munici na tohoto zajíce, tak jsem vlastně za to penalizován, dejme tomu tím, že dostanu o jeden řád menší tu trofej, to znamená bronzovou. Takže to jen tak jakoby v rychlosti, já vím, že to sem úplně nehodilo, ale když už se mě podařilo trefit toho zajíce, tak proč ne? A zase vidíte 115 zkušeností a ze začátku určitě zkušenosti a peníze. Tady máme nějakou zajímavost v rámci mapy, takže pojďme se na to podívat. Super, tak to mě až tak nezajímalo. Každopádně, když se podíváme, mám jeden dovednostní bod, takže já už jsem za tady ten kousek dokázal získat level číslo 2, to znamená, získal jsem jeden dovednostní bod. A ten dovednostní bod můžu právě utratit tady v těch schopnostech nebo tady v těch percích. Takže pojďme se na to jenom rychle podívat. Tady se to pak rozděluje na stopaře a přepadávače. A já si dám asi tady stopaře. Určitě si všichni musíme dát ze začátku stopaře, takže to máme. No a my valíme nahoru na tu vyhlídkovou věž, aby jsme si potom mohli říct malinko víc o té hře.
jsme u naší první vyhlídkové věže. Samozřejmě jeden způsobů, jak poznat celou tady tu velikánskou mapu, a ten nejjednodušší je obcházet tady ty vyhlídkové věže, a jakmile vždycky obejdeš tu vyhlídkovou věž, tak se ti odemče určitá část té mapy. Pojďme se na to podívat, vylezeme nahoru, pěkně to tady potvrdíme a budeme mít vlastně otevřenou část tady té mapy, no a potom nás ta hra povede dál. Často se ptáte, jakým způsobem hrát tu hru co do začátku, tak jednoznačně vám doporučuji, abyste ze začátku hráli tady tyto mise. To znamená, ta hra má nějaký jednotlivý mise, kterýma vás vede. Ty mise jsou ze začátku docela jednoduchý, není to nic složitýho a je to bezvadný způsob, jak vydělat peníze a jak získat nějaký zkušenostní body, který do začátku strašně moc potřebujete, abyste získali vyšší úroveň, měli přístup k lepšímu vybavení, a s lepším vybavením samozřejmě potom budou lepší úlovky. A stejný tak bude víc peněz a za víc peněz můžete koupit zase lepší vybavení. Takže určitě nebojte se toho ze začátku prostě plnit ti úkolový mise. Vidíš, že když teďka odemču ten vyhlídkový bod na tady té mapě, tak se nám vlastně otevře určitá část té mapy a hlavně jsem získal peněžní odměnu 1000 peněz. No a nám se otevřela tady tato část mapy, kde vidíme, že tady je stanice, jedna, druhá, a pak jsou tady nějaké otazníky, většinou jsou to posedy anebo zajímavá místa. Když zůstaneme u těch posedů, na ty bych se ze začátku určitě vyprdl. Nestavět posedy, je to zbytečný utrácení peněz. Ty si šetřete na nějaký důležitější věci, jako jsou pušky anebo vábničky. A jednoznačně my půjdeme po tady těch stanicích, tu si otevřeme, aktivujeme a mrkneme se na to dál. Takže mapu jsme si nějakým způsobem otevřeli, získali jsme na to, jak jsem říkal, 1000 peněz, což je super, najednou máme 2759. No a další příběhová mise, kterou tady máme, tak je určitě se zastav na jedné ze stanic. Jsou tam v podstatě základní tábory. Takže pojďme si dát mapu, dáme si nácestný bod třeba na tady tuto stanici a vydáme se k ní. Takže tam si samozřejmě mrkneme se na vybavení a pak už půjdeme lovit. Já vím, že se to malinko natahuje, ale prostě těch věcí tady je opravdu plno. Doufám, že to řeknu nějak srozumitelně. Počasí nám nepřeje, nedá se nic dělat. Nicméně tady vpravo máme základní informace, které vám pomáhají jednak při stopování zvěře a jednak při střílení. Při zaměřování zvěře. Samozřejmě to první je ta ružice, sever, východ, západ, sever, jih, východ, západ, a ta zelená výseč ukazuje směr větru, to znamená určitě dobrý je většinou lovit zvířata proti větru než po větru, protože po větru oni vás samozřejmě spíš nějakým způsobem zmerčijou než proti větru. Máme tam dalekohled, což je zrovna momentálně aktivní vybavení, může tam dát samozřejmě pušku, a potom vidíme, že v zásobníku pušky máme 2 náboje a 45 jich máme ještě po kapsách, takže můžeme v klidu přebít. Když se podíváme pod seznamem, pod soupisem těch nábojů, vidíme plus minus, což je naš, ne, plus minus, to jsem přehnal, to není baterka, to je naše zdraví, takže vidíme, že zdraví mám na nějakých 75%, a pod tím jsou další 3 ukazatele, což je docela důležitý. To první srdíčko je vaše tepová frekvence, vaše dech. Takže já když se teďka rozběhnu, tak vidí, že to srdíčko začíná docela hodně pumpovat. Jo, a jak poběžím dlouho, tak ono i zčervená, jo. To znamená, teď mám vysokou tepovou frekvenci a když budu chtít mířit, tak prostě se mě špatně zaměřuje, jo. Před každým mířením si vždycky zkontroluji, jakou máš tepovou frekvenci, srovnej si dech a pak míř. To druhý je, to kolečko ukazuje, nakolik jste vidět nebo ne. To znamená, já jsem teďka, když jsem byl tady dole, tak tady je vidět, že jsou vidět hodně. Jak běžím, tak jsou vidět hodně. Jak se zastavím,
tak už se to zužilo a teď si můžu ještě čupnout. A jako čuplej ještě, když si takhle přiběhnu ke stromku, šups, čupnu si, tak tady ta čára, která tam vznikla, ukazuje, že už nejsou ale vůbec vidět, to znamená, teďka mám největší pravděpodobnost nějaký zvíře střelit, kdyby šlo ještě od této strany, tak mě vlastně ani neucítí, protože vítr vane proti mně. No a ten poslední ukazatel je pochopitelně hluk, to znamená, jaký tropíte hluk. Na nějakých zhruba 200 metrů už bych si dával pozor, abyste to zvíře právě tím hlukem, pachem a nebo svou viditelností, abyste ho nevyplašili, to už je právě tak akorát vzdálenost, kdy je potřeba si dávat pozor. Takže máme odemklou stanici, což je bezvadný, je dostupné rychlé cestování a získali jsme za to 100 zkušenostních bodů. Takže určitě se vyplatí ty stanice hledat, otvírat, protože těch zkušenostních bodů do začátku je opravdu málo. Takže to máme a zase za to 1000 peněz, takže když se podíváme, už máme 3759 peněz, bezvadný. Takže to bychom měli, no a teď se půjdeme podívat do skladu, který tady na té stanici máme. Na každé stanici, pokud ji otevřete, tak se vám vlastně otevře tady ta skříň, nebo já jsem řekl sklad. Pojďme se na to podívat. Jednak je tam obchod, to znamená, dá se tam nakupovat různé pušky, různé vybavení, pistole, brokovnice, luky, náboje do pušek, pak jsou tady nějaký mířidla a já jsem chtěl říct spíš vábničky, pachy, lákadla a plno dalších jiných věcí, který samozřejmě, na který budete potřebovat peníze, to je jedna věc, a potom samozřejmě na ty pušky i nějaký zkušenosti. Jo, to znamená, a to, abych si mohl otevřít tady pušku do cen, potřebuju 280 skóre za pušku, takže na to se podíváme později. Nicméně, jedna důležitá věc je, a proto jsme se tady zastavili, budou ty náboje. Do začátku hry dostáváte tady tu pušku Ranger 243, která je zdarma. No a my si tady tuto pušku vlastně opatříme těma správnýma nábojema. Když se podíváme na pušku Ranger kompatibilní předměty, tak vidíme, že do Rangeru můžeme mít buď tady tyto náboje 243 s měkkým hrotem, anebo 243 s polymérovým hrotem. Mezi těma nábojama je docela dost zásadní rozdíl. Oba dva ty náboje jsou do té pušky Ranger, oba dva mají nějaký efektivní dostřel, stejný 150 metrů, a oba dva těch druhých nábojů jsou na zvíře třídy 2 až 6, což je hrozně důležitá informace, protože každé zvíře v této hře má nějakou svoji třídu. Tady na Lejtnu můžete potkat kojota, který má třídu 2, můžete potkat jelence, který má třídu 4, ať je to černoocasej nebo bělooocasej. Můžete tady potkat medvěda, který má třídu 7 a losa, který má třídu 8. Stejně tak vapity. To znamená, podle toho, jakou má to zvíře třídu, musíte vybrat ten správný náboj. To znamená, s doporučenou třídou 2 až 6 můžu střílet zvířata, které mají třídu 2 až 6. Takže v našem případě to budou ti kojoti, anebo jelenci, černoocasáci nebo bělooocasáci. A tady mezi těma nábojama je ten zásadní rozdíl, že tento má průraznost 15 a má menší průraznost a menší expanzi, a tady ten druhý má skvělou průraznost a horší expanzi, takže my určitě budeme používat ty polymerové hroty, protože pro nás je důležitá ta průraznost. Takže nakoupíme nějaký ty náboje, oni jsou docela drahý, ale zde začátku 10, 20 nábojů vezmeme, to myslím si, že bude úplně stačit. Půjdeme do skladu, přehodíme si je pěkně do báglu, no a myslím si, že to by mohlo do začátku tady v tom stačit. Myslím si, že máme s sebou, vábničku vybavení nějaký máme i pach likvidátoru 50 kusů, máme nějaký dalekohled, když se podíváme do toho obchodu, tady potom si budete moct koupit nějaký další lepší dalekohledy. Ne, tady dalekohledy, ale ty jsou potom až od nějakých úrovní, jo. Je tady dálkoměr 5x30 a ten je od 11. úrovně. Já jsem momentálně na druhé, takže to bych neřešil. OK, takže doufám, že to bylo jasný. Nějaký vybavení jsme si vzali. Tady si přehodíme do našeho rangeru
Polymerovi náboje. No a jdeme lovit. Tady dole už vidím nějaký zvíře, no jasný. A hnedka, ty brďo, no, losy. Blbý je, že ten los tady vpravě, vpravo to právě vidíte, to je dobrý. Ten los vpravo nahoře je osmička, to znamená, to je třída toho zvíře, takže všichni losy tam budou mít osmičku. A ten, na kterýho my se momentálně díváme, tak jeho obtížnost je potom 3. Ti losy můžou mít různé obtížnosti. Zkusíme si tady, hele, tady máme další losici, ta má opět třídu 8, což je ta osmička vpravo nahoře, ale obtížnost její je už 1. To znamená, že je podstatně jednodušší. Hlavně ta její cena trofeje bude menší než u toho losa evropského. Pokud chceš chytnout, pokud jdeš po trofejích, tak jednoznačně je potřeba střílet samce s co nejvyšší obtížností. Pokud potřebujeme vydělat nějaký peníze nebo zkušenosti, tak je jedno, co střelíš, protože to jsou dvě různé věci a v tom případě stačí střelit dobře jakoukoliv samici a když ji dobře trefíš správným nábojem, tak za ní bude plno expu a plno peněz. No ale naše zbraň není úplně vhodná pro ty losy, my bychom potřebovali nějaký ty jelence. No a tady máme první jelence, vidíš, že jsem opět našel nějakou zónu potřeb. No a pojďme si zkusit toho jelence ulovit. Tady vidíme, že jelenec je třída 4, což nám vyhovuje, protože na rangeru jsou náboje na třídu 2 a 6. Toto je trojkovej a toto je taky trojkovej, takže jednoho z nich si pěkně ulovíme. Já se přikrčím, vítr jde pěkně proti nám. Můžeme si zkusit změřit, jak daleko je od nás ten jelenec. Dám si tam nácestný bod a teď budu vidět, hele, nějakých zhruba 150 metrů, což je bezvadná vzdálenost. Takže srovnám si dech, ten mám. Možná bych se mohl ještě zkusit trošku přiblížit a možná si i stoupnu, protože on jako vidím, že je slepý jak patrona. Tak. No a jak jsem říkal, budeme kontrolovat ten lovecký tlak a jestliže on nám z fialový, teď už vidím, jakmile ten lovecký tlak tady vznikl, jak nám tady vzniklo to fialový kolečko, tak znamená, že ten jelenec je mrtvej. Zhasl. Najdem si barvu a zkusíme ho vystopovat. Já bych mohl samozřejmě zkusit střílet i tady ty losy. Ale musím říct, že do začátku, pokud na ně nemám ty správné náboje a pokud je nebudete mít, tak je to strašně těžký toho losa střelit. On potom dlouho utíká, často tu vaši ránu rozběhá. Takže určitě se vyplatí ze začátku jednoznačně zkoušet střílet ty zvířata, na který máte ty náboje, získat nějaké zkušenosti, získat nějaké peníze a potom je rychle koupit zbraň právě na tady ty vysoký zvířata a to jsou na této mapě losy, medvědi a vap. Já tady mám ten nácestný bod, tady už vidím, tady je ta skvrna, barva a jsou zasažený orgány, což je bezvadný, pojďme ho stopovat, já si myslím, že nebude daleko. A tady už leží, super, tak to nebyla až tak hrozná střela, já jsem spokojený, pojďme se podívat, kolik nám naběhne XPčku. No a tady je to pěkně vidět. Takže byl to samec, jak jsem říkal, jelenec má třídu 4 a tady tento měl obtížnost 3 a máme za něj stříbrnou trofej. Takže je to naše první stříbrná trofej a tady vidíme, že jsme splnili všechny podmínky pro to, aby jsme mohli dostat tu stříbrnou trofej. To znamená, použili jsme správnou munici, zvíře jsme střelili maximálně 2x, jenom 1, nepoškodili jsme žádný orgán trofeje a zasáhli jsme kritický orgán. Hele, na 168 metrů super. Dobrých 994 peněz a 41 skóre za relac. Takže berem, no a jdeme dál. Jo, pěkných 203 zkušeností, což se bude hodit. Já si myslím, že co nevidět, budeme mít další úroveň. A tady máme, hele, tady máme losici.
Tak, kde pak tady máme další zvíře? Mě tady varovně volalo něco. Myslím si, že to byl nějaký jelenec. Jednoznačně za mě, už jsem to říkal a řeknu to znovu, lepší než chodit v lese a hledat tam zvířata nebo je třeba stopovat. Jednodušší budete mít, když ty zvířata budete takhle hledat u vody. Mezi 5. a 9. na Balmontu tady v této části najdete plno jelenců, kteří tam zrovna půjdou pít a mezi 9. a 1. hodinou tady najdete plno losů, kteří mají zrovna zónu potřeb. Takže jednodušší než chodit po lese a hledat ty zvířata bude zkusit je hledat tady u těch otevřených prostorů právě u té vody. Tak kde pak máme toho našeho jelence? Měl by tady někde být, já jsem ho slyšel, jestli mě sluch nešálil. Samozřejmě na toho losa nepůjdu, já bych se mohl podívat, jak je ode mě daleko. Vidím, že toto je jeho ikona, dám tam nějaký nácestný bod a vidím, že jeho vzdálenost je zhruba nějakých 300 metrů, což bude pro mě jako problém ho střet. Hele, tady je, dívej se! Tady máme, a jak jsem říkal, tady má nějakou zónu potřeb. Pojďme si zkusit pistol. A dostala to, ale nevadí. Já si myslím, že budem kontrolovat ten lovecký tlak. A teďka spadla, když se podívám, tak tady vznikl ten lovecký tlak, který tady nebyl. A to znamená, že to zvíře je mrtvý, zhaslo. Nebudeme ani kontrolovat barvu, protože na něho vidíme a běžíme potvrdit úlovek. Tak co ty, je to sice jenom laň, každopádně samice 50 kg zase, je to třída, její obtížnost byla jenom jedna, takže ani za to nedostaneme žádnou trofej. V každém případě 849 peněz, což se počítá, a 44 skóre za zbraň. No a máme novou úroveň a 849 peněz, takže jsme na třetí úrovni, 4540 peněz, to je bezvadný, takže si myslím, že by to chtělo ještě trefit pár nějakých zvířat, získat opravdu nějakou vyšší úroveň a hlavně přístup k té zbrani na ty losy. Tady máme jedny losíky, ale to zrovna nechci střílet, protože jak říkám, asi nebudeme mít moc štěstí. A tady máme nějakou stopu. No tak nekecej, že jsme narazili na medvěda. Ty bláho, dívej se, Meďa Béďa, pojďme na to mrknout, hnedka mě tady vznikla jeho zóna potřeb, medvěd černý, dáme si na něho nácesták a vidím, že je nějakých 130 metrů, tak teď je otázka, co s ním. Pojďme si ho zkusit trefit, uvidíme, co z toho bude, že jo, kdo by si nechtěl trefit medvěda. Takže Já jsem zvědavý, co z toho bude. Samozřejmě toto není úplně přesně zbraň na medvěda a budeme kontrolovat ten lovecký tlak, jestli tam vznikne nebo nevznikne. Když tam nevznikne, tak ho nebudeme ani stopovat, protože to bychom se nastopovali až hamba. A já budu koukat, jestli neuvidím ještě nějakýho jelence. Přebijeme zbraň. No a zatím nám tam nevznikl ten lovecký tlak, to znamená, že ten medvěd není ani mrtvej. Furt kontroluju ten lovecký tlak a zdá se, že teda ten medvěd to asi rozchodí. Což je to, co jsem říkal, to prostě není úplně vhodná munice na medvěda. To znamená těžké, ale teďka už je vidět, že mě tam vznikl ten lovecký tlak, to znamená, ten medvěd je mrtvej. No a to je pokyn k tomu, aby jsme ho šli hledat. Tady je vidět jeho trefa, tady jsme ho zasáhli, byly zasaženy člověče kritické orgány, takže to je super. A kterým směrem, kam nám utekl? Musíme najít jeho stopu,
a pak už to bude hračka. Tady. Tak, už to mám. A jdem na to. Jdem na to, jdem na to. Takže určitě dobrý způsob, jak zjistit, jestli vám to zvíře umřelo nebo ne, je právě podle toho loveckého tlaku. Čím víc zvířat na tom daným, hele, tam jsou zvířata další. Čím víc zvířat na tom daným místě, kde to mám? Čím víc zvířat na tom daném místě zastřelíte, tím větší tam vznikne lovecký tlak a tím světlejší ten fialový nebo ten fialový kruh bude. A tady už máme toho medvěda, takže on opravdu daleko neutekl. A pojďme pomalu, jestli náhodou tady nebude nějaký zatoulaný jelenec. Nevypadá to. Tady jsou samozřejmě ti zatoulaní losy. Můžeme zkusit jenom tak pro zajímavost, nechce se mě ani plýtvat s tím nábojem, ale tento nás myslím zmerčil. Hele, to je osmička, trojka. Pojďme si zkusit, jak je daleko. To je tady tento. Umístit nácestný bod. Hele, na 100 metrů, na 150 to dává nějaký smysl. Kdybys tam teda, jo, počkal. A kašlem na něho. Pojďme si potvrdit toho medvěda. Což se samozřejmě počítá. Tak pojď, Méďo, Béďo. Ale dobrý, tak. Pojďme se na to podívat. Samec, byla to šestka vysoká. No a 19, tady by vidíme, že on by byl stříbrná, to by byla stříbrná trofej, ale protože jsme nesplnili kontrolu úlovku a nepoužili jsme na něho vhodnou munici, na medvěda má být munice 7, 3D 7 a my máme 2 až 6, tak jsme vlastně nezískali tu správnou trofej. Každopádně je za něho 916 peněz, což je super a i nějaký to skóre za zbraň. Hele, odměna ta se počítá jednoznačně. Tady máme dalšího sobíka, zkušeností 140, to není zas až tak hrozný, takže mohli bychom zkusit trefit i tohoto? Asi ne. A hele mese, tady máme další losy, pojďme si podívat, jak jsou daleko. Hele, nějakých 114 metrů, pojďme to zkusit. Hele, kdo by si nechtěl ulovit losa? Tady nás něco lákalo i tady z té strany, což jsou ti zajíci. Ale my máme spadený na losy. Tak, mrknem na to a budeme kontrolovat ten lovecký tlak a samozřejmě pokud tam vznikne, tak víme, že ten los umřel. Pokud tam nevznikne, tak ho nemá smysl ani stopovat a je lepší potom jít dál a zkusit hledat nějaký jiný zvíře. Sice to bude škoda toho náboje, ale zkusit jsme to museli, v každém případě. Zatím se nic neděje a jak říkám, on ten los už přece jenom bude takový houževnatější, takže je dost možný, že tady tu naši ránu rozchodí. Což bych se ani tomu nedivil. A lepší by bylo narazit na nějakého toho prostě, hele, co tady máme, kachny. Na to taky nemáme zrovna tu správnou munici. No a jak jsem říkal, to jednoznačně, hele, tak teďka už jsme tady. A to vypadá, že on teda zhasne, protože zasažení kritického orgánu dostal. Tak budeme čekat, jestli to rozchodí nebo ne. Dostal ale zasažení kritického orgánu, to mě překvapilo. Co tady vidí? Jo, to jsou ty kačeny. Tady je těch kačen jak hrom. Takže tomu sobovi by určitě už stačila jenom jedna rána a on by jako lehl. No, a teď už vidím, že je mrtvej, jo? Takže můžeme se vydat do toho stopování. Tady nás zase někdo vábí, ale láká, ale hele, pojďme za ním.
Takže nakonec padl a zase teda uvidíme, že vlastně nebude úplně splněná ta podmínka kontroly toho úlovku, protože jsme nepoužili tu správnou zbraň nebo tu správnou munici. No tady máme našeho losa, tak zase tak daleko neuteklo. Nevím, jestli tady, jo, tady je vidět ta stopa, jak jsme ho stopovali. Hele, pěkný úlovek, jako pěkný. Pojďme se na to podívat, byl to samec, trojka, no a samozřejmě, protože jsme nesplnili tu, on by měl by normálně, hele, o desetinku ke zlaté. Měl by být stříbrný, ale protože jsme nesplnili tu kontrolu úlovku, nepoužili jsme vhodnou munici, tak nám ho dali jako bronzovýho, ale je za něho 763 peněz, což se počítá. A nějaké skóre za zbraň. Takže pojďme to přijmout. Peníze, ty se hodijou. A tady máme medvěda nějakých 200 metrů. Pojďme se ještě trošku otočit. Já si myslím, že tohoto bychom mohli ještě dát. On u nás vůbec neví. On tam má prostě svoji zónu potřeb, což je tady totné. Aha, nemáme ani jeho. Nemáme. Každopádně toho bychom mohli dát úplně na pohodu. Já se zkusím tady takhle otočit. Sice je to nějakých 200 metrů, ale no, počkáme, vydýcháme. Mám teďka ten tep, což je to srdíčko, jak mě pulzuje. Myslím si, že půjdem k němu blíž. To nemá tady na tu vzdálenost smysl. Když už ho chceme střelit tou zbraní, která na něho není, tak ať jdeme na jistotu. Já se zkusím dostat malinko blíž. Hele, tady máme losa, dívej se. A už se o mě dozvěděl. Jsem pomalu zaregistroval špatný reflexy, čověče. Nedá se nic dělat, ale my jdeme stejně po tom medvědovi. Lepší medvěd v hrsti než los na střeše. Tam máme nějaký zvíře dál vzadu. Ne, se mě jenom zdálo. No samozřejmě, že nejlepší by byli ti jelenci, nebo ti kojoti. No tady dám teda ta losice, která nám tady utekla, která před náma zdrhá. A tady furt mám ten nácestný bod, což je super. Mám přesný přehled o tom medvědovi, jo? Takže pojďme si teďka zrevidovat na cestách 180. Já si myslím, že můžeme zkusit toho. No a to bychom měli. Přebijeme. No budem si hlídat tu zónu. Jestli nám zfialoví, když jo, tak znamená, že jsme ho trefili dobře a že zhasl, a když ne, tak prostě jsme vyhodili jeden náboj. No a tady už vidíme, že nám tam vznikl lovecký tlak, to znamená, ten medvěd zhasl, najdeme si jeho barvu a budeme ho stopovat. A protože tam mám furt ten nácestný bod, tak se nádherně orientuju v tom, kde ho mám hledat. To znamená, kde mám hledat ten jeho zásah a dál ho potom budeme stopovat. A on určitě nikam daleko neodběhl, páč on tam docela vznikl rychle ten flek tého loveckého tlaku. To znamená, tam bude někde zahumnal ležet, tyjo, pod brdeč. Pozor. Tady máme další, dívej se, losa. Tady si namáčkneme. Takže ten je od nás, tyjo, kolik? 132 metrů. No tak pojď, ty jdeš, kámo. Nejdeš, protože jsi vyplašil. Nedá se nic dělat. Každopádně my tady hledáme tu skvrnu od toho medvěda. Kde on ležel? Tady. Já jenom zrekognoskuju terén. Jo, tady leží, to je ten medvěd. Tam spí, takže to je dobrý. No a pojďme pro něj. Tady máme samozřejmě ještě tu, hele, tady jsou ti losy. A zase tam mají nějakou zónu, tyjo. Hele, další medvěd. To je medvědice.
Pojďme si podívat, jak daleko jsou od nás ty losy. Umístit nácestný bod. Hele, 180 metrů, to by nemuselo být marný. Ale nám stačí ten medvěd. Ulovíme medvěda, já si myslím, že tím se někam posuneme, získáme nějaký peníze a vrátíme se na stanici. Tak pojď kamaráde, pojďme se podívat, co ty seš. Hele, barva dobrá. Tak, takže sedmá třída, sedmák, samice hnědý, byla to obtížnost dvojka, ale dostal to dobře. Sval, levá plíce, žaludek, jako ne, že ne. 14,10 samozřejmě, to jsme furt suspirováni za to, že jsme nesplnili tu kontrolu úlovku, ale dobrých 800 peněz, to se počítá. No a nějakých 29,17 je skore za zbraň, takže přijmout. Takže 800 peněz, jak jsem říkal, a 93 zkušeností, bezvadný. 23,29 potom skore za zbraň. Jsme zpátky na stanici, kterou jsme si na začátku tady té epizody otevřeli. Pojďme se podívat ještě jednou do obchodu. Nám chybí ta zbraň na ty zvířata typu medvěd nebo los, což by měl být tady ten Huntsman nebo tady ten Stradivarius, který, když se podíváme na kompatibilní předměty, tak jejich náboje s polymerovým hrotem jsou potom, nebo obecně ty náboje oba dva jsou na doporučenou třídu 4 až 8, což by byl ten medvěd a byl by to klidně i ten los. Takže na to si bude muset jednak našetřit, jednak si na tu pušku bude muset našetřit 12 000 peněz a potom získat 739 skóre za zbraň. Ale to si necháme na ty příští epizody. Ještě jednou bych vám chtěl říct za prvé, nezapomeňte, že na podpis pod popiskem pod videem najdete odkaz na nějaké návody ke hře na Steamu, to znamená radiatypy, potom návod pro začínající lovce. Najdete tam odkaz na facebookovou skupinu The Hunter Call of the Wild CZSK, kde opět najdete nějaké rady do hry, můžete se tam pochlubit se svým úlovkem, případně najít nějaké spoluhráče do multiplayeru a to ať jak do PC verze, tak do konzolové verze. Co se týče toho lovení, jednoznačně je to potřeba mít trpělivost, je potřeba mít trpělivost a po třetí je potřeba mít trpělivost. Nechoďte nikde v hlubokých lesech, snažte se chodit tak, jak my jsme šli v té dnešní epizodě tady kolem vody a za tu krátkou chvilku, co jsme tady byli, tak jsme našli plno zajímavých zón potřeb, takže hledejte zón potřeb, dívejte se, v kolik tam ty zvířata jsou a vždycky v té době tam to zvíře najdete. Každopádně pro dnešní epizodu by to bylo všechno, doufám, že vám to něco přineslo, pokud máte nějaký dotaz, napište do popisku pod videem, ale rozhodně napřed se podívejte na odkazy pod tímto videem, to znamená Steamová, návody na Steamu a facebooková skupina. Díky vám všem za sledování, za lajky, za komentáře, uvidíme se příště a zatím lovu, zdar!